pohled na čtyři nejúspěšnější hráčky turnaje ve čtyřhře. Jedním z posledních pohledů zde na ECM Kurtu v rámci ECM Prague Open 2009. Jediný díl celého více než týdenního turnaje se v současné době odehrává na centrálním kurtu, kde můžete sledovat hned nyní poskočení do ceremoniálu finále ženské dvouhry. Ještě jednou Iveta Benešová a Bára Záhlavová-Strýcová a vítězky Alona a Katarina Bondarenko.